Do prdele! Do... Hej, okej, okej, čere, čus, mějte se, nebaví mě to. Kakao mates! To aby si začal chodit kanálama! Pojď, další český expert tady! Paráda, Švarci! Si myslíš, že když si vezmeš stejný skin jako já, takže budeš hrát jako já? Vůbec! Na to seš moc velký hovno! Slabý. Nazdar, ty čuráku! Ty vole, mi... Voti, vole, skurvený! Slabý, vole, Češi! Víc na mě pojďte, vole, dementi slabý! Jo, to je za zvon. Nazdar, Davčo. Ty čuráčku malej. Slabej. Mějte se krásně. Čau, čau. Tomo, děkuji ti za 30 korun. Zatancuj si losera na Alkana. Jdeme hrát Rust. Tohle mě nebaví do hajzlu. Máme zkusit zabít nebo ne? To je kunda. To je kunda. Nemá to znamená nic dělat. Ty vole, já jsem se trefil raketu. Hej, okej, okej, čere, čus, mějte se, nebaví mě to, fuck it, dík, ale nebaví mě to dneska, mějte se krásně, zítra dáme nějaký tria, dua, nevím, ale čus. Kurva, ne, ne, prostě já už nikomu nepřeberu stěnu, s tímhle turbo fucking buildingem. Ne, já jsem si kvůli tomu přestěhoval. Ne, čuráci zasraný, jdem hrát normálky, nebaví mě to. Počkej. Tak jako ty vole, však tam skočili ve čtyřech, kurva, jsem fakt nasraný už. Čuráku. Fuck. Neznám Karmita, vole. Ať si Karmit třeba... vyhodní bimbáska nad, to, nad tím, že mě zabil. Ne, běž do toho! Bože můj! Ty ho tělo zabukl! Ne! Ne! To dělo, to fucking dělo! Já bych ho zabil, on měl kilo, Já jsem do něj měl jít, jolo prostě. Do prdele! Já jsem tam chtěl naskočit a ono mě to sejme!
Vole, kravina to je! Fuck! Vole, jdu na Teamfight Tactics, kravina tohle je. Balanced, by the way. 8 hodina 11 minut, bylo zblízko, však já jsem ti to vypočítal. Kolik jsem říkal? 12, že jo? Jsem to říkal. Hej, vidíte to jméno? Vidíte to jméno? OK. OK. Teď spousta lidí umře na zónu. Do prčic, jeden bod! Jeden bod! Jaj, tak to bylo, hej, normálně, to jsou slaboši, totálně slabí. Oni padnou sem, aby se mohli na mě nalútit a potom později mě zabít. Byl nějaký duo s Airem? Hej, ne, Aero je moc toxický hráč. Ty vole, prosím, stream. Hej, chápete to? To je za zvon. Ty vole. Tak, necháme se od něj zabít. Sigmo, nechci ti to jako kazit. Ale je ti jasný, že tě teď budou stream snipovat. Je ti jasný, že tě teď budou stream snipovat, příteli? Hele, já jsem si tady na tu... Tak jako keška... AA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 A
Get shit on. Get shit on you. Fucking bitch. Teď můžu, už je po 12. Po 10. Lol, ty vole. Dejte mu report někdo, to byl Čech. Idiot slabej. Nebudu to hrát ty arény, když to vyhledává 10 minut a lidi mě takhle stream snipují ještě do toho. To pak hodí každýho Čecha. Ty stream snipují, to jo, jo, vole. Ale to nevím, nevím, jako já mám minutový delay, to je blbost. Ale tam bylo nějaký ten Yuki bot, vole, CZ. Je u, ty, u těba? Jo, jo, jo. Já ho zabil, já ho zabil. No, tak. Chápete to? Chápete to? Oni potom přijdou dva zasraný stream snipeři a stejně mě zabijou, hej, to je vohovně! To je vohovně, já nemůžu hrát! Já to nemůžu hrát! Já asi skončím s Fortnitem, nebo já nevím. Do prdele, kolik jich tam bylo? Tam bylo fakt, tak já nevím, 5 stream sniperů, 6. Tam bylo tak 6 stream sniperů v té lokaci. Skurvenej buba.